V Novém městě. Claude si v Novém městě všiml jedné věci. A to, že všude byla spousta květin. Malé růžové květky, velké červené květy a hodně žlutých a oranžových květů. Některé krásně voněly. Claude, snídaně je hotová. Kytičky, nechoďte nikam. Hned budu zpátky. Ahoj, Claude. Co jsi dnes dělal? Díval jsem se na kytičky. Jak jsou barevné a každá je jiná. Tady mají rozhodně více květin, než jsme mývali my ve Sněžině. No, možná mají v Medvíně spoustu květů, ale jednu věc tu nemají. A to naši sněžínovskou nejoblíbenější zmrzlinu. Rybí zmrzlinu. O, mňam. Mohli bychom si jí dát teď, prosím. No jistě. Chci, aby si ochutnal, protože dnes ji chci vyzkoušet tady v Medvíně. Ještě nikdy jsem tady rybí zmrzlinu neprodával. Je vynikající, tati. My s ním medvědům bude moc chutnat. To doufám, Claude. Vyrobil jsem jí hodně. No, teď už raději půjdu. Ahoj, tati. Hodně štěstí. Claude dosnídal a už se moc těšil na kytičky. Ahoj, kytky. Jsem zpátky. No, třepotající se kytka. Lechtáš. A létající kytka, páni! O, co je tohle za divný zvuk? Zní to jako bzučení. Odkud to asi může jít? Kde pak jsi? Ahoj, Claude. Ahoj, Borisi. Co to děláš? Jdu za tím bzučením. A právě teď je tam u té létající kytky. Ale to není létající květina. To je přece motýl. Co, motřepíl? Ne, motýl. Ne, motýl. Ne, motýl. Jo, motýly asi trochu vypadají jako létající květy. O, zase to bzučení. Jde to z téhleté červené kytky. Ale co dělá takovýhle bzučivý zvuk? To je včela. Tak včela? O, podívej se na ty pruhy. Ahoj, Claude. Ahoj, Doris. Poslyš, měli jste ve Sněžíně včely? Ne, to neměli. Ale včely jsou kamarádky medvědů. Sbírají z květů nektár, který odnesou do svých úlů a vyrobí tu nejlepší lepivou věc na světě. Med! Co med? Jak vlastně chutná med? Ty jsi nikdy neochutnal med, Claude? No to si pochutnáš. Hurá do kuchyně! Hurá do kuchyně! Je to velká dobrota. Zkus to. Tak jo. No? Je...
je hodně sladký. A taky lepivý. A nejsem si jistý. Asi to budu muset ještě jednou ochutnat. Ale něco mi nech. Mně taky. Zatímco si Claude, Boris a Doris užívali dobroty, Claudův tatínek v parku si neužíval vůbec. Rybí zmrzlina! Ochutnejte výbornou rybí zmrzlinu! Rybí zmrzlina? Fuj! Fuj! Ach jo, moje rybí zmrzlina jim nechutná. To bylo výborné. Met mi chutná. Nám také! Mám nápad. Pojďme si hrát na včely. Jo! Když tě chytím, budeš také bzučet. Ahoj, tati. Tak jak medvínovským chutnala tvoje rybí zmrzlina? Bojím se, že nechutnala. Ani co by se za nehet vešlo. Co to říkáte? Rybí zmrzlina? Blé. Zkusil jsem různé nové příchutě. Zelí, cibuli. Věřil jsem, že místním bude ta rybí chutnat. Ve Sněžíně chutná všem. Teď musím vymyslet novou příchuť, která by zdejším chutnala. Řekl bych, že bude čas na mého myslíka. A Claude sevřel myslíka a usilovně přemýšlel. Myslel na květiny a myslel na včely a potom... Hele, mám nápad. Nechoď pryč, tati. Hnedka se vrátíme. Co to je? Ochutnej, tati. Místní medvědi tohle milují. Naše nejoblíbenější. Je to sladké. Ani trochu rybí. To může být moje nová příchuť. Co to je? To je med. Tak med. Další ráno vstal Claude zase před snídaní a díval se na květiny. Dobré ráno, kytky. Zdravím vás, včelky. Sbíráte nektar? Claude, snídaně je hotová. Nechoďte pryč, hnedka se vrátím. Ahoj, Claude. Zase se díváš na ty květiny? Ano, tati. A taky na včely. To díky včelkám dnes zkoušíme moji novou zmrzlinu. Skvělá medová zmrzlina. Jak vzrušující. Doufám, že to místním medvědům zachutná. Tak, co si myslíte? Je vynikající, tati. Místní medvědi budou milovat. To doufám. Udělal jsem jí hodně. Fajn, teď už radši půjdu. Ahoj, tati. Hodně štěstí. Odpoledne se Claude s Borisem vydali za tatínkem do parku. Ahoj, tati. Můžeme si dát tvoji výbornou medovou zmrzlinu? No jasně, ale musíte jít do fronty. Místní medvědi milovali výbornou medovou zmrzlinu. Claudův tatínek měl naštěstí dva dobré pomocníky. Super medová zmrzlina! Dejte si naši medovou zmrzlinu!